samej holej zadek, jak říkáš. Ale že by utíkali od oltáře, tak to račte promilo. To není pravda, to je nesmysl. Já ho přivedu zpátky. Já ho přitáhnu zpátky. Ty idioté. Jedno mnoho už je z baráku a najednou, že ne. To seš teda pěkná svině. A taky, že jsem ti sehnal, že to budeš koupat.